Všechny vás zdravím z krásného prostředí Máchova jezera. Co si představíte pod pojmem tuzemská dovolená? Slunce, pláže, vodu? Mám tady pro vás jednu nemovitost, kde můžete spojit podnikání s bydlením. Pojďme se na ní podívat. Mé jméno je Ondřej Hofman. Penzion se nachází zhruba 100 metrů od jezera ve středu obce Staré Splavy. V okolí nalezneme nádhernou přírodu, pláže, hrad Bezděz a mnoho dalšího. Penzion nabízí kapacitu 60 lůžek na pokojích, a to se sociálním zařízením nebo bez. Přízemí se nachází sál, společenská místnost, jídelna, byt pro správce a technické zázemí. Majitel v rámci prodeje přenechá veškerou klientelu, webové stránky a zajištěný personál. Součástí prodeje je i navazující rodinný dům o dispozici 5+KK se dvěma koupelnami, technickou místností a krbem. Jsme na samotném závěru mé videoprohlídky. Pokud vás nemovitost oslovila, zavolejte mi. Mé jméno je Ondřej Hofman a jsem ze společnosti Bydlich.